Zdravím všechny posluchače Ohlasů naživo. Dnešním hostem je Adam Svoboda, který má na starosti scénu na Palouku na festivalu pro židovskou čtvrť v Boskovicích. Zároveň byl donedávna produkčním pražské kavárny Potrvá. Palouk Potrvá letos slaví 10 let a je taky posledním ročníkem, kdy je Adam dramaturgem. Ahoj Adame. Ahoj. Tak začneme tím, jak to teď vypadá na Palouku. Jste připraveni na letošní ročník? Já nevím, já tam nejsem teď, ale předpokládám, že všichni nechali práce, aby se mohli dívat na tenhle stream a pak se mi posmívat za to, jak tady budu trapnej. Ale myslím, že to dneska to musíme dostavět. No. Stavíme bar, stavíme stage, jako vždycky, tak jsme tady po 10. No. Vždycky jezdíte ve středu? Vždycky jezdíme ve středu. Jednou jsme přijeli v úterý před pár lety, protože nám někdo napsal právě nějaký návštěvník festivalu dlouholetý, že by si tady chtěli udělat svatbu. Tak si tu svatbu udělali ve středu u nás na Palouku, takže jsme přijeli o den dřív a měli jsme tam ve středu svatbu, to bylo super. Doufám, že jsou ještě spolu a doufám, že tady jsou. Jsou, ale jezdí každý rok, nebo myslím si, že zase přijedu. Já bych se teď vrátila úplně na začátek. A zajímalo by mě, jak ses k organizování Palouku dostal a jak ten nápad vůbec jako vznikl. Tak my jsme tady po 10. ten první rok, já jsem jenom čepoval pivo. Mm-hmm. Už jsme tam byli jako z Potrvá. Vlastně úplně nevím, jak jsme se k tomu dostali. Já vím, že před náma tam byl nějaký jako techno party stan a vlastně nevím, proč skončil a proč jsme se tam k tomu dostali my, ale byli jsme úplně bez programu. Fakt jsme jenom mohli mít otevřeno dlouho a měli jsme bar a bylo to na prd, protože k nám samozřejmě nikdo nechodil, protože jen tak se vydrápat na ten kopec kvůli tomu, aby si člověk dal pivo, když se může dát tady, tak si pamatuju, jak jsme tam už trochu opilí a smutný seděli v neděli na konci festivalu, jak to udělat jinak. Ještě tehdy jsme tam seděli s kachnou a vymýšleli jsme, co teda jako s tím, aby k nám ty lidi chodili. No. A tak jsme se rozhodli, že zkusíme udělat nějaký mikroskopický program na ten další ročník, což jsme udělali, zafungovalo to a pak už se to jenom rozrůstalo. No. Mohl bys mi popsat, jak ten mikroskopický ročník zhruba vypadal oproti tomu, jak to vypadá teďka? Jestli si na to vzpomenu ještě. Já si myslím, že jsme měli tak jako maximálně 3 body programu denně. Mm-hmm. A jak jsme se snažili lidi nalákat jakože na DJ, ale vlastně nevím, jestli DJ neznamenal, že jsem tam seděl já nebo Petr Vácha s notebookem a pouštili jsme písničky. Myslím, že jsme tam měli jako tak 3 divadla za festival, třeba 5 kapel, něco takového. Mm-hmm. A jako hodně malý, hodně levný věci, protože jsme to tehdy táhli celý vlastně jenom z toho, co jsme vydělali na baru. No. Tak takhle si myslím, že nějak vypadal. Divadlo Dno tam vlastně bylo. Byl tam Jirka Jelínek z Fagy a to jsme zjistili, že to mega funguje, protože na Fagy přišlo asi 400 lidí a to jsme byli úplně v šoku. Tak ten tam byl hnedka ten druhý ročník. No. Takže předpokládám, že postupně ty věci přibývaly postupem času. Postupně ty věci přibývaly, taky zároveň přibývaly jako náklady samozřejmě za ten program. Víc zvuku, víc světel, větší honoráře. No, tak pak jsme se domluvili s Unijazzem, že nás vlastně začnou podporovat, taky ta podpora byla nějak jako úměrná tomu programu a myslím si, že od nich dostáváme dost na to, aby jsme ten program mohli udělat jako za nás super a jako tu další část si samozřejmě platíme sami z toho baru, protože se u nás prostě popíjí, no. Teď jsi mluvil o programu, takže mě zajímá, jak bys vaši scénu charakterizoval a na co se zaměřil. Teďka prostě, kdybychom měl popsat, pro koho je ten festival určený a jak jsou... Pro koho je festival nebo ta naše scéna? Ta vaše scéna, sorry. No, tak my furt jsme trochu low budget, takže si nemůžeme dovolit úplně velký jména, což by se ani nehodilo, protože ty velký jména mají hrát tady prostě v Letňáku nebo tady prostě v těch pozdějších hodinách na Panském dvoře. My se spíš zaměřujeme na nějakou jako mladší alternativní scénu, hudební. Já se snažím jako bývalý student DAMu tam dotáhnout nějaký jako svoje kontakty, právě jako třeba z katedry alternativního loutkového herectví z DAMu, jako co se týče divadla. A vždycky se snažíme, aby každý ten den tam byla nějaká jako pecka trochu hudební, ten jako headliner, který samozřejmě nemůže konkurovat tomu, co je tady dole, ani nechceme. Vždycky jsme domluvení, takže
nebo snažíme se, aby to bylo tak, že když třeba my máme nějakou jako elektrověc, tak aby tady bylo spíš něco rockového a naopak, aby jsme si vzájemně nebrali to publikum. No, takže tak. Báječný. Pak plus teda ty DJové vlastně každý den. No. Promiň. Jak interprety vybíráš? Ty jsi říkala, že jsi dotáhla někoho z damu, případně nějaký svoje známý, ale zajímá mě, co jsou tvoje kritéria pro to, aby kapela mohla hrát na Palouku. Už jsi zmínil i to, že bude nejspíš menší, že to nebude úplně jako nejslavnější kapela na světě. A pak mě ještě zajímá, jestli ten program děláš sám, anebo ti někdo pomáhá. Jak byl ten začátek té otázky? Jak interprety vybíráš? Jo. No tak samozřejmě, přesně, jako bohužel důležitý kritérium je, kolik to bude stát, protože já jsem na začátku hodně jsem se snažil jako šetřit a ty kapely přemlouvat, aby prostě mi dali slevu a tak dál. Pak jsem zjistil, že když se tím třeba někdo živí, tak to není úplně fair ode mě, takže se snažím ty honoráře dávat samozřejmě jako nejnižší možný, ale tak, aby to bylo jako fair. Takže tohle je jedno kritérium. Druhý kritérium je, aby se mně to zdálo super. A třetí kritérium je asi, jestli to má nějaký dosah nebo nějaký potenciál. No, sice to třeba v tuhle chvíli není ta nejznámější kapela na světě, ale říkám si vždycky, že za pár let by to mohla být aspoň nejznámější kapela v Jihomoravském kraji. Jako když třeba u nás hráli Ghost of You před pár lety a nikdo o nich vlastně moc nevěděl, tak za pár let hráli vlastně tady dole a stala se z nich vlastně docela velká kapela, takže takový jako scouting, nebo jak to jako... No a jestli to skládám sám, úplně na začátku jsem to dělal já s Petrem Váchou, což je majitel Potrvá, pak jsem to většinu těch let dělal sám a letos mi s tím pomáhá kamarádka Tereza Kolečkářová, takže jsme to vybírali společně nějak. Z 10 let Palouku, když byl teda ten první rok za barem a zbytek jsi teda dělal, dobře, na co vzpomínáš jako na největší highlighty, prostě největší pecky, která vystoupení pro tebe byla fakt výjimečná? Tak já miluju Kale, to je pro mě úplně jako nejlepší česká kapela, miluju je dva. Teď se jim narodilo dítě, to jsou úplně nejlepší lidi prostě. Ty u mě hráli 2x nebo 3x. Tady je takový pravidlo, že by ty kapely neměly hrát moc často, jako, tak u nich jsem vždycky udělal výjimku. Takže Kale jsou pro mě jako skvělý. Tomáš Palucha, který snad se to podaří asi na po 20., protože jsem se s klukama domlouval už fakt jako, nevím, 15krát určitě to bylo a vždycky to kikslo na něčem, že se někdo vykloubil koleno, píchli gumu na dálnici nebo něco. Takže Tomáš Palucha je další jako pro mě highlight a doufám, že to i letos bude super a že se to hlavně stane. No a taková ta jako večírková věc, to byly vždycky Mutanti u nás, no, jako to dokonce před pár lety jsem se rozhodl, že teda tam jako, že byli 2x za sebou a že po třetí nebudou a pak mi kdo si píše na Facebooku pomalu, co si to dovoluju, že tam v neděli nebudou hrát Mutanti, tak tam hráli znova, no. To bylo hezký tenkrát. Jo, to se mě přemluvilo, no. Tohle je taková trošku úsměvná historka, ale máš nějaké ještě další úsměvné historky z natáčení, nebo něco, čemu se jako fakt po letech směješ, co se prostě na Palouku stalo a co tě jako dokáže vždycky pobavit? Já nevím, to jsou spíš takový bizáry, jako před rokem nám tam někdo dělal breakdance a točil se na hlavě v 10 cm louži bahna. Před 2 lety se díky pár damákům celý to šapito zulo z bod, včetně DJ, který si kvůli tomu ucvakl poslední článek prstu na noze. Jako úplně, že bych se, jako já se tomu samozřejmě dneska zasměju, tak jako zle trošku, ale úplně jako, že bychom se chlámali při vzpomínce na to asi ne. Ono je to celý takový jako uvolněný a úsměvný. A naopak, co bys řekl, že je fakt náročný a těžký na práci produkčního? No na práci produkční toho náročného a těžkého jako spoustu, ale jako tady mě je vždycky líto, když prostě je tam někdo, kdo to trochu přepísk s čímkoliv a chová se prostě jako podivně a
ošahává lidi a je prostě takový, jaký by být neměl, tak takovýhle lidi mě trochu štvou, ale jinak je náročný to postavit samozřejmě a úplně nejnáročnější je to v pondělí ráno po 1 hodině spánku to zbourat a odjet zase pryč, no, tak to je nejnáročnější, co se týče té produkce tady asi. Pak samozřejmě takový ty průšvihy, kdy jsem si třeba špatně přečetl rider a teď mi tam něco chybí a na poslední chvíli objíždím Boskovice a scháním 2 odposlechy nebo něco takového. No. Stíháš sám něco dalšího z festivalu, jako teďka z toho celého festivalu, nebo prostě jsi zapikanej nahoře a dolů si odběhneš tak jako maximálně pro langoš? Já si odběhnu do sprchy každý den, pak si jdu dát kafe do takový motýlí kavárny a pak si jdu koupit toho langoše a pak jdu většinou zase nahoru. Já si myslím, že jsem nikdy na ničem nebyl za těch 10 let. Nikdy. Nebo tak jako třeba na 5 minut. Ale tak mě jako ty představení, které jsou během dne, tak to já prostě jako nestíhám, protože většinou připravujeme něco jako u nás. No a večer, když by byly ty kapely, které mě zajímají, tak já se musím starat o ty kapely, které mám nahoře, bohužel. Letos, ale jsem si řekl, že prostě, když jsme na to 2, tak si to tady víc obejdu a půjdu dokonce i na prohlídku města, protože já jsem v Boskovicích byl poprvé už asi před 15 lety, protože moje máma tady žije kousek a nikdy jsem na té prohlídce nebyl. Tak letos půjdu. To je dobrý. Jo, kecám, jednou jsem byl. Před 2 lety jsem byl na té divadelní bojovce, kterou dělalo 20 000 Židů pod mořem, tak to jsme si prošli generálku. Ale to bylo ještě ve středu totiž. Tak proto. Tak na tom jsem byl, no. No takže tady na festivalu jsi jako moc nepodíval jinam, než k sobě na Palouk. Tak mě zajímá ještě, jestli je nějaký večírek nebo festival, který si jako nenecháš ujít, nebo který je pro tebe nějakým ideálem toho, jak by festival měl prostě vypadat, ať už co se týče výběru interpretů, anebo organizace. No ale to, že jsem tady na ničem nebyl, neznamená, že mi tenhle ten festival nepřijde jako skvělý. Jo. Já naopak, mně to přijde jako jeden z hrozně mála, možná jako jediný, nebo v tomhletom ohledu nejlepší festival, který jako zapadne do toho města. Jo. Přijde mi, že ty scény, které tady jsou, jak jsou rozmístěný, jsou jako výborný. Ten program mi přijde jako skvělý. Přijde mi, že to je jako opravdu multižánrový festival. Samozřejmě, že všichni jezdí kvůli hudbě na ty festivaly, jo, ale tady se jako nezapomíná, jako tady je strašně moc čtení, filmů, je tady jako velký procento divadel a jako to je jenom, že já jsem nestihl na nic jiného, neznamená, že jo, jako, já jsem pojedu příští rok, když to nebudu dělat, jo, ale tak v tomhle ohledu mi přijdou ty Boskovice skvělý. Přijde mi skvělá beseda u Big Beatu, bohužel jsem na ní nikdy nebyl, ale i tím, jak jako komunikuje navenek, jaký mají line-up, v jakém je to místě, jak se vlastně k tomu místu chová, jak se chovají k těm místním, tak jaký tým to dělá vlastně, tak to mi přijde fajn. Jak já nevím, já už jsem dřív jezdil na Colors of Ostrava a tam už nepojedu nikdy, protože to sponzoruje někdo, koho nemám rád úplně a jinak moc nevím, no. Jako já pak jezdím na filmový festivaly, ale tak to je něco trochu jiného, no. Takhle mi to úplně stačí, jak jsme to povykládal. Tak se zase vrátíme trošku na Palouk. Ty interprety, které zvete, jsou často z nějaké alternativní scény a tak mě zajímá, jak moc velký zájem o tyto interprety je. A pak ty už na to trošku narazil, že Uničes vás nějakým způsobem sponzoruje. Nebo přispívá vám. Jasně. A na Palouku vstupné není. A pokud vím, tak to tak bylo vždycky. Tak mě zajímá, jak to funguje. A pokud to není nějaký úplně extra interní info, tak mě zajímá, jestli prostě si na sebe vyděláte nějak tak. Jak to zhruba je? Jako do Prahy se většinou vracíme v nějakých jako lehce kladnějších černých číslech, dejme tomu. My sem nejezdíme úplně kvůli nějakému jako výdělku, nebo jako my jsme samozřejmě, kavárna Potrvá je SRO, je to má podnikatelský subjekt, který má samozřejmě za cíl vydělávat peníze, ale to není ten důvod, proč sem jezdíme. Jo, kdybychom tady chtěli vydělávat peníze, tak sem buď to nejedeme, nebo to budeme dělat jinak nějak. A je to pravda, Uničes nám přispívá na ten program ne úplně jako malou částku poměrově k tomu, co do toho vrážíme my, a zároveň nám dává nějaký jako support
produkčně technický, co se týče jakých těch tojek, vody, elektřiny a tak dále. A když cokoliv potřebujeme, tak nám to tam rádi přivezou. Mm-hmm. Hezky se k nám chovají. Krásný. Jde o poslední ročník, který děláš ty teďka. Takže se chci zeptat, jestli je v něčem speciální, nebo speciálnější, než bývaly ty minulé. No já jsem doufal, že budu míň stavět a míň nosit. Mm-hmm. Tak v tom jsem doufal, že bude speciální. Není. Jinak myslím, že ne. Jako, ani jako nebyl nějak důvod to dělat. Jako já doufám, že sem pojedeme i příští rok, a když tu dramaturgii bude po mně dělat někdo jiný, bude ji dělat pravděpodobně Libor Palucha, který to za mě vzal i v Potrvá. Myslím si, že to bude ještě lepší. Takže není důvod nějak to jako, to není, jako si nepotrpíme nějakou nostalgii, nebo... Já myslím, že to bude super, doufám, že to bude super, má být se trochu hnusně, ale uvidíme. Co budeš dělat, když končíš Potrvá i na Palouku? Jo, já teďka dělám pražský kvadrienále, dělám vedoucí produkce tam. Vysvětlíš trošku, co to je? Pražský kvadrienále je... Jestli víš, co je třeba Bienále v Benátkách, tak to jako dejme tomu každý 2 roky obrovská výstava konceptuální umění, tak Pražský kvadrienále je něco obdobného, je to zaměřené na scenografii a divadelní architekturu, je to jednou za 4 roky kvadrienále, jasně. A je to jako největší akce svého druhu jako na světě, takže to jsou hlavně jako výstavy a nějaký jako doprovodné akce. Před 2 lety to bylo na výstavišti, za 2 roky to bude v Pražské tržnici. Nebude se ti po tvojí práci v Potrvá stýskat? No já jsem si myslel, že ne, že si o toho rád odpočinu, protože já mám teďka svůj kancelář. Ve 32 letech mám poprvé svůj kancelář a svůj stolní počítač tam. Tak jsem se na to docela těšil, ale jo, bude mi to chybět. No. Já už jako přemýšlím, já mám svoje nějaké jako jiný projekty, ale jako že mě ta dramaturgie baví. Takováhle jako festivalová. Teďka jsem to dělal na Anifilmu před 14 dnama. Tak doufám, že občas si něco takového jako dám, no, ale už to asi nedokážu dělat nějak pravidelně, kontinuálně delší dobu. No. Jak bys svoje působení v Potrvá zhodnotil? Co ti to dalo a co ti to vzalo? No, dalo mi to strašně moc, jako hrozně. Já jsem předtím s tím moc zkušenosti neměl, jsem chvíli dělal na PR oddělení v jedné firmě a to byla vlastně moje jediná kvalifikace pro to, kromě toho teda, že jsem půl roku v Potrvá čepoval to pivo v Praze, takže mě to vlastně naučilo úplně všechno. Já si myslím, že díky tomu jsem se pak taky dostal na Damu na produkci a to byl jako start kariéry. No. Takže v kulturní sféře zůstáváš a mě by ještě zajímalo, a to je taky moje poslední otázka, co pro tebe kultura znamená jako taková? To je to takový jako filozofický. To je záludný teda, no. Jo, to byla ta záludná otázka teda v tom případě. A co tě z kultury zajímá, to už jsem vlastně říkal, jakou si myslíš, že by měla kultura mít roli? Nebo jakou má roli? Jakou má roli pro tebe? Takže co pro tebe znamená a jakou má roli? Pro mě má stejnou roli v každodenním životě jako nevím, jako ekonomie, jako jakýkoliv jiný věci. Je to prostě součást toho života. Měla by to být součást života každého člověka, no, aspoň v nějaký malý míře, protože to jako pomáhá těm lidem mentálně, trochu jim to rozšiřuje obzory a i když je to jako to urážlivý, jak se o tom teďka mluví jako o nějaký volnočasové aktivitě, tak je to nějakým způsobem volnočasová aktivita, která je ale pro toho člověka hrozně prospěšná a důležitá. No. Jako, že se bez toho nedá být úplně, ale já moc nejsem na tyhle jako filozofický. Pardon, teď jsem určitě plásnu, teď se mě tam smějou nahoře. Já myslím, že jsou píšní určitě. No. Tak jo, to bude za mě všechno, takže ti moc krát děkuji za rozhovor, Adame. Jo, já děkuji za pozvání. Tak jo, tak se na vás budu těšit tam nahoře u nás. Já se taky budu těšit. Ahoj. Ahoj.